Paragraf číslo 133. Odůvodnění pro tuto víru či hypotézu je obvykle v tom, že se zdá, že zrychlení vývoje počítačových a softwarových technologií roste exponenciálně bez omezení. Dokonce náš druh, který stojí u kormidla počítačových technologií jen po několik generací, je již na vrcholu umělé inteligence, kvantových počítačů, metavesmírů a virtuální reality. Již jsme schopni si představit tento nový svět a naši technologové jsou velice šťastní, že nás do něj můžou vést. Takže nějaký druh, který již po stovky nebo tisíce generací podporuje umělou inteligenci, by jistě byl schopen udělat simulaci světa, která by byla nerozlišitelná od skutečnosti.